Jana Radová žila se svým manželem Lubošem Radou ve spokojeném manželství řadu let. Luboš Rada se živil jako novinář. Přispíval do místních novin a jeho popularita začala časem narůstat. Ústředním tématem jeho článků byly nejintimnější a nejchoulostivější okamžiky lidského života. Problém byl ovšem ten, že Luboš Rada velmi barvitě popisoval právě jejich soukromý život a pokračoval v tom i přes zjevný nesouhlas manželky. Té jednoho dne došla trpělivost a požádala o rozvod. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Jany Radové, rozené Kopřivové, proti odpůrci Luboši Radovi o návrhu na rozvod manželství podle paragrafu 755 zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jana Radová se svým současným manželem seznámila ještě jako studentka ekonomické školy. I když časem dokončila i vysokoškolské studium, práce v oboru ji nijak nelákala. Daleko víc ji to táhlo do kuchyně, kde už jako dítě pomáhala mamince s přípravou zejména sladkých pokrmů a domácího chleba. Později už jako vdaná žena si otevřela nejprve kavárnu a později i pekárnu. Tím finančně zajistila nejen sebe, ale i nepříliš vydělávajícího manžela novináře. Žili v klidu a pohodě, ale jen do chvíle, kdy si o sobě přečetla v novinách. A rozhodně to nebyl článek o skvělých zákuscích a lahodné italské zmrzlině. Mám dojem, že mi moje žena závidí. Že jí vadí, že jsem úspěšnější v rodině teď já. A toto je hlavní důvod k rozvodu. Nenadarmo se říká, že muži jsou z Marsu a ženský z Venuše. No toto je jasný důkaz tohohle tvrzení. Pane odpůrce, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Ne, naprosto nesouhlasím. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Luboš Rada nebyl nikdy příliš velký pracant. Byl pohodlný a často se vymlouval na nepřízeň osudu. Po ukončení zemědělské školy a krátkodobých brigádách zakotvil v jednom vydavatelství, kde přičichl k mnoha profesím, až se nakonec vrhl na psaní novinových článků. Od nezajímavých pojednáních o zvířatech a tříděném odpadu přešel ke krátkým fejetonům, v nichž psal mimo jiné i o své ženě. Pak ale přidal a posunul se ve své tvorbě k více či méně šokujícím námětům. Takovým, které otevírají dveře ložnic a poodhalují to nejintimnější v nás. A hlavní roli hrála opět jeho žena. Ta ale měla pro jeho tvorbu nulové pochopení. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážená paní předsedkyně, navrhovatelka se domáhá rozvodu manželství z důvodu, že manželství je hluboce, trvale a nenapravitelně rozvráceno. Navrhovatelka žila s odpůrcem dlouhá léta ve spokojeném manželství. Byla a je úspěšná podnikatelka, majitelka dobře prosperující kavárny a pekárny. Její manžel nikdy příliš nevydělával, měla proto radost, že jeho práce, což bylo psaní článku do místních novin, baví a je spokojený. Věci se ale začaly měnit v okamžiku, kdy navrhovatelka zjistila, že se v manželových článcích stále častěji objevují události z jejich soukromého života. Dokud to byly roztomilé příhody, bylo to v pořádku, ale v okamžiku, kdy se začala dočítat o různých pikantériích z vlastního intimního života, dostalo do té doby jejich spokojené manželství vážné trhliny. Navrhovatelka prosila manžela, aby s popisováním intimit přestal. Manžel a odpůrce v jednom na to ale nebral ohled. Hřál se na výsluní zájmu lidí okolo. Poslední kapkou byly články o experimentech, do kterých se její manžel pustil a hodlal o nich psát, ať už šlo o nevěru nebo návštěvy nevěstince. Manželé bydlí sice ve společné domácnosti, odpůrce však nepřispívá nijak na nájem bytu, nedává žádné peníze na stravu. Manželé se zcela vzájemně odcizili. Z manželství se nenarodilo žádné dítě. Ze všech těchto důvodů navrhovatelka trvá na rozvodu manželství. Děkuji. Děkuji.
Tak, paní navrhovatelko, postavte se. Mě nejprve zajímá informace o tom, jak dlouho trvá vaše manželství. Jsme spolu 18 let a 17 let jako manžele. Momentálně spolu žijete či nežijete? Ne, nežijeme. Před půl rokem jsem ho vystěhovala. Vy tedy považujete vaše další soužití za nemožné? Ano, naprosto. Já už prostě nechci, aby o nás a o mě psal. Z úst vašeho právního zástupce, tedy z toho návrhu, který přednesl, jsme vyrozuměli, že píše o nějakých intimních záležitostech vašeho společného soužití. Co k tomu můžete říci? To je pravda, ale je trapný o tom mluvit. Píše prostě, jak to chodí u nás v ložnici, jestli chápete. Ano, chápu. Chápu i to, že mluvit o tom je zřejmě nepříjemné, paní navrhovatelko. Nicméně vás musím požádat o jakousi konkrétnost. No, prostě píše, jak to děláme v ložnici a jak to má rád on a co přitom děláme. A tak je mi to opravdu trapný. Dobře, já vás opravdu musím požádat o konkrétní informace. Já vím, ale je to hrozný dočíst se o novinách o tom, jaký nosíte spodní prádlo, nebo jaký byste měla nosit, aby to vašeho muže rajcovalo, a nebo dokonce o průběhu vaší menstruaci. Já se omlouvám, ale... váš manžel opravdu psal? I o tom psal. Dobře, o čem ještě psal váš manžel? Tak na začátku to bylo jen takový bezvýznamný články o tom, jak jsem spálila pečivo, nebo se snažím opravit kávovár rozbitý. To všechno šlo, dokonce jsme měli i vyšší návštěvnost v pekárně, v cukrárně, protože to lidi zajímalo, nebo se přišli na mě podívat, ale o tom, jak začal psát o těch uchylárnách, tak to bylo peklo. To bylo peklo. A lidi přestali chodit a já jsem musela svůj podnik zavřít. Dobře, paní navrhovatelko, vy to dáváte do určité souvislosti s tím, že došlo k odlivu vašich zákazníků. Nemůže to být pouze nějaká souhra náhod? Ne, to opravdu ne. Vy jste se pokusila s vaším mužem dohodnout? Vy jste se mu pokusila vysvětlit, že vám toto, co dělá, vadí? Jistě, samozřejmě několikrát, ale akorát jsme se přitom příšerně pohádali. Ta usmířovačka na kuchyňské lince, ale nebyla špatná přeci. Pamatuješ? Pane, jo, to si pamatuju dobře, protože jsem si to hned druhý den přečetla v novinách. Pane odpůrce, postavte se. Já vás upozorňuji na to, že pokud se to bude opakovat, pokud takhle budete zlehčovat celý průběh, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Dobře, děkuji vám. Soudu to v tuto chvíli stačí. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu na rozvod manželství. Vážený soude, budu velmi stručný. Můj mandant považuje celý návrh a všechna tvrzení, která zde zazněla, za směšná. Nikdy nezveřejnil nic tak zásadního, co by mohlo zapříčinit krach firmy navrhovatelky, to za prvé. A za druhé, jako každý autor i můj klient čerpá ve své tvorbě ze života. To je ta největší inspirace. A nechávat se kvůli tomu rozvést, to považuje můj mandant za absurdní důvod a pevně věří, že zde bude mnohé vysvětleno a že i navrhovatelka mnohé pochopí. Děkujeme. Dobře, děkuji. Tak, pane odpůrce, postavte se. Z toho, co přečetl nebo tedy přednesl pan právní zástupce, vyjádření tedy k návrhu, z toho vyplývá, že vy nepovažujete to, co jste psal v těch článcích, kdy jste odkrýval intimní život vaší ženy, za něco zásadního, něco, co by jí narušovalo soukromí, a nějaký důvod k tomu, aby bylo ukončeno vaše manželství. Vy se na to takhle nedíváte, ano? Přesně tak. Nedívám, protože já píšu úplně o obyčejných věcech mezi lidma. Lidé se prostě milují a ženy to nějak prožívají. No a to, že si o tom někdo přečte, tak to přeci není špatný. Naopak se lidi můžou inspirovat. Ale ty si píš o tom, jak si to děláš koupelně, a ne o mě. Mě z toho laskavě vynech. Tak, pane odpůrce, já navážu na tu vaši otázku, kterou jste mi položil, zda by mi to vadilo či nevadilo. Věřte tomu, že tady vůbec nejsme od toho, abych já vám sdělovala, co by mi vadilo či nevadilo v mém soukromém životě. Já vám pouze sdělím, že mi vadí způsob, jakým zatím se mnou jednáte. Nebudete klást otázky, budete na ně pouze odpovídat.
Dobře, takže teď mám jednu otázku, vlastně podobnou jsem položila paní navrhovatelce. Vy jste se zeptal své ženy, zdali by jí to, že se chystáte psát o vašem intimním životě, zda by jí to vadilo? No, tak když to beru kolem a kolem, tak já jsem přeci psal i o sobě. Dobře, pane odpůrce, vy jste sice psal o sobě, ale ne výhradně osobně, o sobě. Vy jste psal o intimním životě vaší ženy. Já vám znovu položím otázku, kterou jsem vám dala před chvilkou. Zeptal jste se jí, jestli by jí to vadilo? Dobře, nezeptal jsem se jí, ale podotýkám znovu. Psal jsem i o svých detailech mého intimního života, tak jsem na to měl svým způsobem právo. Vy říkáte, že jste na to měl právo. V pořádku, s tím souhlasím, ale minimální slušnost je se zeptat toho člověka, kterého se to týká, v tomto případě vaší ženy, jestli jí to nevadí. Paní soudkyně, vy jste žena a já chápu, že to nemůžete chápat. Pane odpůrce, já vám dám takové malé upozornění. V tuto chvíli opravdu se vůbec nejedná o nějaké pohlaví, o tom, zdali by to muži či ženě vadilo. Tady se jedná o elementární slušnost. Vy jste nerespektoval soukromí vaší ženy. A věřte tomu, že s tímto já mít pochopení nebudu. Ano? Dobře, děkuji. Soudu to v tuto chvíli stačí. Pane právní zástupce, máte nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? To všem. Tak se postavte. Děkuji za slovo. Pane odpůrce, pojďme si říct něco o vaší práci. Vy jste vystudovaný novinář? Ne, nejsem. Já mám vystudovanou zemědělskou školu, ale danému oboru jsem se nikdy nevěnoval. A proč? No, popravdě řečeno, ta škola byla taková znouzecnost. Já jsem chtěl jít na skláře, ale tam mě nevzali, vzali mě prostě na hnojárnu. No a takže tu školu jsem akorát udělal, tím to skončilo. Pak jste začal pracovat v novinách? Ano, začal jsem jako produkční, začal jsem ale psát články a zjistil jsem, že mě to baví, tak jsem se tomu začal dál věnovat. Dobře, a když jsme u těch článků, na jaké témata píšete nejčastěji? Tak řekněme mezilidské vztahy. Mezilidské vztahy? Mhm. No, pokud je mi známo, tak psaním článku se člověk právě asi moc dobře neuživí nebo na dům nevydělá. Jaký je váš měsíční příjem, prosím vás? Tak 5-6 tisíc. Ano, to není zrovna moc. Takže pokud vím, vaší ženě to nevadilo, podporovala vás i vaše veškeré domácí výdaje, platila ona, je to tak? Tak v tom máte pravdu, platila mnoho věcí, to je fakt. Nicméně v současné době se moje situace už výrazně zlepšila. Já si můžu spoustu věcí už pořídit sám. Skutečně? Ano. Co například? Můžu si dovolit i menší investice. Mm-hmm. Jo, hlavně návštěvy bordelů, že jo? No, ale jak říkám, to jsou investice a mimo jiné, prostě to není bordel, ale nevěstinec. A tam dělají sexuální pracovnice, které mají mnohé zkušenosti a tam se můžou prostě inspirovat jak lidé, tak já. No to určitě. No. To je zajímavý pohled na věc, zajímavá formulace investice. Dobře, pane odpůrce, když už jsme toto téma otevřeli, řekněte nám k té návštěvě nevěstince trošku víc. No dobře, tak co bych k tomu řekl? Víte, ve psaní mých článků jsem se dostal do nějakého bodu a potřeboval jsem ho dál rozvinout. Potřeboval jsem načerpat inspiraci. A zjistil jsem, že právě v nevěstinci bych ji mohl získat. To znamená, jaká tam chodí klientela, jaké praktiky jsou oblíbené a tak dále. Ale aby tady nedošlo k omylu, tak já jsem tam chodil opravdu jenom z tohoto důvodu, čistě ze studijních důvodů. Já se osobně totiž domnívám, že čím víc lidé budou otevřeně mezi sebou mluvit o těchto intimních záležitostech, tak vlastně v těch stazích si jim bude dařit daleko lépe. Takže já to vidím, že to je pro blaho lidí se o tom bavit a být upřímní k sobě. Pane odpůrce, jak často do toho veřejného domu chodíte? No, tak byl jsem tam jednou, vlastně možná dvakrát. Prosím tě, co povídáš? Když tě tam viděli lidi, jak vycházíš nad ránem. Ale jak to zaprvé můžeš vědět, když žiješ jinde? A jestli chceš věřit nějakým drbům, tak si věř. To si vážně myslíš, že se to utají na takhle malém městě? Lidi nejsou slepí ani hloupí jako a dělají hroznou radost, že mi to můžou hned za tepla vycinkat, že tě viděli nad ránem vycházet. A ne jednou, můj drahý. Jak říkám, věř si drbům. Nevěříš mě? Pane odpůrce, já bych se rád dotknul toho tématu hry s nevěrou, kterou jste zkoušel na moji mandantku. K té jste měl jaké důvody, prosím vás? Jo, vím, na co narážíte. Ano. To byla
To byla inscenovaná nevěra prostě. Jo. O co šlo? Šlo o to, že jsem si připravil takové záležitosti typu dámské kalhotky, prezervativy, milostné SMSky a chtěl jsem, aby na to žena přišla s tím, že mě zajímalo, jak na to bude reagovat. Abych o tom mohl samozřejmě něco napsat. A vám to přišlo v pořádku? A proč by ne? Teď říkám, že to byla jenom inscenovaná hra. Na tom nebylo nic osobního. Já jsem toho názoru, že k tomuhle tomu není potřeba cokoliv dodávat. Děkuji. Dobře, děkuji. Pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke svému mandantovi? Ano, děkuji. Pane odpůrce, jak byste ohodnotil své novinářské kvality? Od jedničky do pětky? Ano, přesně, jako ve škole. No tak kdysi, když jsem začínal, tak bych se ohodnotil tak za 4, ale v současné době bych řekl tak za 2. Jedničkáře považuji za majitele Pulitzerovy ceny. No, to teda rozhodně, určitě. Na ty tvoje žvásty to snad ani seznámkovat nedá, na to snad není ani klasifikační stupnice. Víš co, já ti něco povím. Ty se tady tváříš, jak jsi mě podporovala, ale to by nikdy nezáleželo na mé práci, na tom, co jsem dělal. Záleželo jenom na tobě, na sobě samotné. Jsi obyčejnej sobec. No to si snad děláš legraci. Ne. Ty, který se celý život jenom flákáš. Paní soudkyně, on dokáže celý den ležet v posteli a číst si a tvrdit přitom, že hledá nový témata. Přitom jediný, na co přijdeš, je, když se zase budeš podívat do bordelu. Tak, paní navrhovatelko, skončila jste? Pane právní zástupce, pokračujte. Děkuji vám. Vraťme se tedy k tomu vašemu soukromému hodnocení. Proč si tedy myslíte, že nyní jste na tom lépe, než když jste začínal? No tak za ta léta jsem se za prvé vypsal, to je pravda, a za druhé našel jsem na trhu takové tabulizované pořád téma, kterému jsem se začal věnovat a řekl bych, že jsem v tom hodně dobrý. Tak to samozřejmě musí posoudit čtenáři. My víme, že ve vašich začátcích, když jste začínal psát, jste se věnoval takovým tématům jako zvířata, recyklace odpadu. To jsou samozřejmě témata, která pro novináře, který chce být, má ambice být čteným novinářem, nejsou zrovna moc zajímavá. Víme taky, že používáte ve všech vašich článcích, ve všech fejetonech, používáte humor a nadhled. Tak. Tyto dvě věci jsou vám velice blízké. Samozřejmě to vás asi bavilo víc, než pojednávat o nějaké recyklaci papíru a taky logicky vám to přineslo větší počet čtenářů. Povězte nám, odrazila se tato skutečnost na vašich výdělcích, na vašich honorářích? Zcela určitě. Odrazila, je to pravda. Dneska už si můžu dovolit i menší investice díky tomu. Ano, třeba v onom nevěstinci. To je přesně tak. Právě v onom nevěstinci musím si platit čas těch sexuálních pracovnic za to, abych o tom mohl psát, pochopitelně. Mně to přijde logické, protože samozřejmě chápeme, že tady v tomto nevěstinci pracovnice asi nebudou věnovat svůj drahocenný čas jako nějaký sponzorský dar, čili nebudou ho věnovat jistě gratis. Povězte nám, pojďme se vrátit k té předstírané nevěře. Jak vás to vůbec napadlo? No, musím se trochu pochválit, v tomhle tom jsem opravdu dobrý, občas mě něco šikovného napadne. A taky jsem si nedávno přečetl takový článek o nevěře a tam se psalo, že taková nevěra může povzbudit nějaký skomírající vztah, znovu ho oživit a nastartovat. A tak jsem si říkal, zabiješ dvě mouchy jednou ranou. Prostě oživíš už trošku nefungující vztah a za druhé máš o čem psát. Dobře, a povězte mi, jak reagovala paní navrhovatelka, když přišla na tu fingovanou nevěru? No tak jak asi reaguje žena, která vám v pracovní tašce přijde na prezervativy, dámské kalhotky, účtenku ze sex shopu a najde vám mobilu milostné SMSky, no prostě řádila jak černá ruka. Jo, no. Uživil tento experiment váš vztah? Právě naopak. Já jsem prostě zjistil, že po 18 letech mám doma absolutně ženu bez jakékoliv fantazie. Ale na druhé straně jsem zase měl o čem psát, takže se dá říct 50% úspěšnost, takže za mě dobrý. Tak, Pane právní zástupce, máte ještě nějaké další otázky? Ne, děkuji. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, ano. Máte otázky k paní navrhovatelce? Ano. Tak můžete pokračovat ve výsledku. Paní navrhovatelko, jakou živnost provozujete? Já provozuji kavárnu s cukrárnou a pekárnu. Kterou z provozoven jste byla nucena zavřít? Kavárnu, bohužel. A vy si skutečně myslíte, že zatím jsou články mého mandanta? Bezesporu.
Určitě. Proč si to myslíte? Než začal psát tady o tom, tak se nám to opravdu všechno vycházelo. Chodili lidi, všechno bylo v pořádku, ale jak Mali začal psát o těch úchylárnách, tak prostě odliv lidí byl značný. A nezlobte se, když si přečtou v novinách o tom, jak to děláme a jak prostě já se jim nedivím. No. Prosím tě, ty děláš... Přestali chodit děti, přestali chodit jejich mámy, babičky, všichni. A já jsem to prostě musela zavřít. Ty děláš jako, že stará vonásková to s vonáskem nedělá u nás, nebo... Ale co, ano, asi to dělají, ale no. Netroubí to do celého světa jako ty. Vy jste v předchozím výslechu označila tu situaci jako peklo. Mohla byste říct, mohla byste nám popsat, co znamenalo pro vás to peklo? Nejdřív to šlo, ale potom, když začali chodit a hlavně ty puberťáci, děti, ukazovali si na mě, posmívali se mi, bylo to strašný. Pak jsem se snažila vůbec v tom podniku nebejt a byla jsem v přípravně a nebyla jsem vůbec za pultem. Paní navrhovatelko, mně se zdá, že tu situaci trošku dramatizujete. Neschováváte za články mého mandanta jenom vlastní neschopnost, vlastní podnikatelskou neschopnost? My víme, že se vám přece přestalo dařit už mnohem dřív. A to kvůli jedné specifické věci. Vy jste začali trochu experimentovat. Vy jste se troufla experimentovat v malé kavárně na maloměstě. Přijde vám normální prodávat celerovou zmrzlinu na maloměstě? Mluvíte jako chlap. Pravda, musím přiznat, že jsme trošku experimentovali s dodavateli a to se nám ukázalo být jako lichá cesta. A, ale myslím, že velkou měrou se na tom podílely aktivity mého ještě stále manžela. Dobře, a co váš druhý podnik, pekárna, tam jste taky experimentovali? Ne, tam to šlo všechno dobře, ale jak říkám, nechtěla jsem se tam pak ukazovat. Zákazníkům to nebylo příjemné a mě taky ne, takže jsem se snažila být mimo a za pultem vůbec nepřišla. Tak já děkuju. Já myslím, že jako vhled do experimentální tvorby v cukrárně na maloměstě nám to stačí. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke své mandantce? Ano. Prosím. Děkuji. Paní navrhovatelko, chtěla byste se ještě nějak vyjádřit k obviněním ze strany vašeho manžela? Nejradši už bych byla dávno rozvedena, aby už se mě nemusel vůbec používat ve svých článcích. A hlavně, aby už to všechno skončilo, protože jeho praktiky někdy byly nechutné. Paní navrhovatelko, dostalo se mi takové informace, že váš manžel vás nějak podezřívá, že máte něco společného se svým zaměstnancem. Můžete se k tomu nějak vyjádřit? No. Ten nesmysl, jako. Nesmysl? Ty se tady děláš, že jsi čistá jak lilie. A přitom s tím tvým šamstrem jsem tě tam viděl, jak si to rozdáváte o polední pauze. Co to říkáš? Co je to za nesmysl? Co to říkáš? Kdybyste si aspoň zavřeli ty dveře v kanceláři, protože z prodejny je tam vidět totiž, jo. Pěkně jste si to tam dávali. Prosím tě, o čem to mluvíš? Tak já jsem tam teda určitě nebyla. Jediný, co si občas o polední pauze dopřeju, je masáž. Jeden náš stálý zákazník dělá masáže a skvěle. Takže když se domluvíme, on přinese skládací lehátko a namasíruje mě. Opravdu jsem to nebyla, já to vám můžu odpřísáhnout, paní soudkyně. No a já jsem viděl to, co jsem viděl. Pokračujte, pane právní zástupce. Paní navrhovatelko, je tedy možné, že si váš manžel mohl splést maséra s vaším zaměstnancem? Já předpokládám, že pokud by viděl něco tak jako nejasně, tak některé pohyby mu vzdáleně mohli připomínat něco jako milostný akt? No já si myslím, že určitě, já jsem to nebyla, jestli si tam Jirka někoho přivedl, ale já opravdu ne. Určitě jsem tě poznal, to jsi byla ty, to víš, že? No, tak no. To v žádném případě. A zatím si stojím. Možná by to šlo vysvětlit i tím, že vzhledem k tomu, na jaká témata, o jakých tématech v poslední době vlastně váš manžel píše, by se dalo říct, že mu to nějak podněcuje i fantazii. No jistě, přesně tak. Myslíte si, že váš manžel přenášel tyhle ty nové poznatky z toho oboru, kterým se teď zabývá, i do vašeho běžného života? Třeba mám na mysli, jestli po vás chtěl i nějaké praktiky, které vám mohly být, řekněme, nepříjemné? Ano, chtěl. Já nejsem žádný puritán a jsem k lecčemu svolná. Ostatně to se můžete dočíst v těch článcích, kterými... No, vida. Dobře, můžete být konkrétnější, já chápu, že vám je to nepříjemné, ale bylo by dobré, kdybyste to tady nějak víc ozřejmila. Tak převlíkat se za zdravotní sestřičku nebo za letušku,
to by ještě šlo, ale pak už to bylo pro mě hrozný. No, rozumím. Přesto mohla byste být konkrétnější, co po vás chtěl váš manžel? Je mi to hrozně trapný. Chápu. Ale pak chtěl, abych byla jako polonahá policistka s obuškem mu namlátila, tak to už byl strop. Prostě jsem práskla obuškem jednou manžela, jednou do stola a řekla jsem, že je konečná, že prostě přesto, ale už já se nepřenesu a chci navždycky už s tím skoncovat. Dobře, jak reagoval váš manžel na tahle ta vaše slova, na vaše rozhodnutí? No jak, vysmíval se mi, že jo, jsem chladná, si neumím život užít. No jasně, je to o fantazii, je to o prožívání. Nedělej z toho detektivku. Je zcela zjevné, že vaše rozhodnutí, vaše city a pocity u toho nebral vážně. V žádném případě, to úplně jedno. Dobře, já nemám další otázky, děkuji. Dobře, děkuji. Děkuji, paní navrhovatelko, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Jiřího Nedomu. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Jsem zaměstnanec, kolega a snad i kamarád tady paní navrhovatelky. Pana odpůrce moc neznám, protože jsme se moc neviděli, ale vím, že občas přišel tady za Janou, teda paní navrhovatelkou, do práce. Ale opravdu jenom občas, moc jsme toho spolu nenamluvili. Sexuální zaměstnanec, že? Můžeme pokračovat, pane odpůrce? Prosím. Pane právní zástupce, připomeňte svému mandantovi, jak se u soudu chovat. Tak, děkuji. Pane svědku, vy víte o tom, jaké má paní navrhovatelka problémy ve svém manželství, nebo co řešila se svým mužem? Ano, i já čtu noviny. Dobře, vy čtete noviny. To znamená, že je vám absolutně jasné, o čem je zde řeč, co si o tom myslíte? Tak já si myslím, že je to docela velká podpásovka tady od pana odpůrce, ale já jsem v tomto ohledu gentleman. Jak to myslíte? Myslím to tak, že pokud strávím noc s dámama, tak zásadně se o nich nemluví ani nepíše, i když je to manželka nebo milenka. Já jsem v tomhletom ohledu gentleman a ten nehovoří, to je mé pravidlo. Ono je lepší s nima souložit, že? Tak, pane odpůrce, postavte se. Pane odpůrce, ještě jednou přerušíte výslech, tak vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Je to jasné? Ano. Můžete se posadit. Tak, pane právní zástupce, můžete začít s výslechem. Děkuji za slovo. Pane svědku, prosím vás, jak dlouho pracujete s paní navrhovatelkou? Dlouho. Vlastně oba dva podniky, ať už to byla kavárna s cukrárnou nebo pekárna, jsme spolu otevírali, takže už je to nějakých 5 let. 5 let. A jak se vám dařilo? Myslím, jestli teda oba podniky byly úspěšné. Ano, já myslím, že na místní poměry ano, žádné dluhy jsme neměli. A čas od času jsme si mohli dopřát i nějaké mimořádné odměny na dovolenou, na Vánoce a tak. Výborně. A jak jste spolu vycházeli lidsky? Jsme spolu vycházeli výborně. Paní Jana, to je skvělý člověk. Ona je usměvavá, empatická. Děsní sranda, prostě umí se chovat k lidem, umí jednat s lidma. Prostě s každým zákazníkem prohodila i několik slov, takže, jak říkám, opravdu úžasná dáma. Dobře, pane svědku, posuňme se k těm událostem, kdy vlastně pan odpůrce, manžel paní navrhovatelky, začal zveřejňovat informace z jejich soukromí. Změnilo se něco ve vašem podnikání? Nějaká odezva ze strany lidí? Jo, určitě. Ono, celý se to tvářilo jako super reklama. Víte, ona, paní Jana, není zrovna technický typ a jestli má nějakou vadu, tak jedině tu, že zásadně nečte návody. A když potom její manžel vtipně poměrně popsal situaci, jak celou noc bojovala s kávovarem, co všechno u toho vylila a rozbila, jak v nové pekárně spálila celou várku koláčů, tak se druhý den na ní přišlo podívat snad celé město. No. Takže to byla vlastně taková, jak to říct, roztomilá reklama, takže lidi z toho maloměsta se přišli podívat.
Ano, ano, ale potom začal psát o tom ostatním a to už bylo podstatně horší. A tehdy jste pocítili odliv zákazníků? Ano, a upřímně nevím, jestli já bych teda svoje dítě pustil do cukrárny, kde pracuje paní, která svého manžela mlátí obuškem jenom proto, aby se sexuálně vzrušil. Aspoň si to s ní nerozdám o polední pauze. Nikdo se vás na nic neptal, milý pane. Hmm. Tak, pane odpůrce, postavte se. Já vám udělím pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Posaďte se, pane svědku. Co pak vám je k smíchu? Omlouvám se. Vaše chování můžu vyhodnotit jako nerespektování soudu. Tady nejsme nikdy na trhu, tady jsme opravdu v jednací síni, stojíte před soudem, tak to berte všechno vážně. Omlouvám se. Pokračujte. Ano. Pane svědku, pokusil jste se nějak spojit s panem odpůrcem, abyste mu celou situaci vysvětlil, protože dá se předpokládat, že třeba od vás by to akceptoval. Ano, spojil jsem se, napsal jsem mu mail, popsal jsem mu situaci, jaká je, poslal jsem mu čísla s tržbama, ale on nic, prostě bylo mu to jedno. Tehdy mi řekl, špatná reklama je taky reklama, ale to samozřejmě ovšem v tomto případě neplatí, že? A jak se k vzniklé situaci postavila paní navrhovatelka? No tak tý bylo hodně ouvej. Já jsem přesvědčený o tom, že dělala prostě co mohla. Vymýšlela různý akce, aby dostala lidi zpátky, ale nechodila moc mezi ně, držela se spíš vzadu v přípravně, aby nebyla lidem na očích, ale prostě bylo to marný, museli jsme zavřít. Dobře, poslední otázka, pane svědku. Zaznělo tady něco v tom smyslu, co by šlo nazvat jako něco víc než přátelský poměr mezi vámi a paní navrhovatelkou. Mohl byste se k tomu vyjádřit? Jako, myslíte, jako jestli spolu něco máme? Ano, přesně tak. Tak k tomu vám, pane právní zástupče, řeknu akorát jenom jednu jedinou věc. Spát tady s paní Janou by bylo to též jako spát s vlastní sestrou. Děkuji, já nemám další otázek. Děkuji. Komik. Pane odpůrce, postavte se. Já vám dám ještě jedno napomenutí a oznamuji vám, že mohu pořádkovou pokutu udělit opakovaně. Posaďte se. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Ano, děkuji. Pane svědku, na jaké pozici pracujete u paní navrhovatelky? Tak pozici bych to asi nenazýval. Oba dva tam děláme všechno, ale dejme tomu, že paní Jana je majitelka a já něco jako manažer. Ale taky prodavač, cukrář, pekař, skladník, udržbář, prostě co je potřeba. Mm-hmm. Jaké máte vzdělání? Gimpl, tedy gymnázium, pardon. Žádné jiné vzdělání? Ne, bohužel. Jak jste na tom s účetnictvím? Tak na to máme jednu takovou šikovnou paní a jsem za ní strašně moc rád, protože s mými znalostmi bychom asi brzy přišli na buben. To jste taky málem přišli. Jednou na buben byly časy, kdy vám účty moc nesouhlasily. Zmizelo 100 000, co o tom víte? Nevíte, co se stalo? Mám vám to připomenout, dobře? Ty peníze zmizely ve vaší kapse. Paní navrhovatelka ovšem byla tak velký grant, že celou tuto událost nenahlásila policii. Myslím, že to je ten důvod, proč tady celou dobu o ní mluvíte jako o učiněném andělovi. Ale to ona je. To bez pochyby ano. Ano. Ale počkejte, to bylo jinak. Jirka žádný peníze neukradl. Já sama jsem mu je dala. Ale jediný problém byl ten, že jsme se to nenahlásili paní účetní. Byl tehdy hrozný frmol, peklo se, chaos. Ano, přesně tak. A navíc já už jsem to začal splácet. Mm-hmm. Takže vy tady panu svědkovi bezmezně věříte, je to tak? Milý pane zástupce mého manžela, Jirkovi bych půjčila i ze svýho, protože mu bezmezně věřím. Nejsem si jist, jestli neděláte chybu. Řekněte nám, na co jste ty peníze potřeboval. Já si myslím, že tohle to není k meritu věci. To nemlžete, prosím, tak, nemlžete. Pane svědku, odpovězte na otázku pana právního zástupce. Pane právní zástupce, vám připomínám, že jsem vám dala prostor pro výslech pouze pana svědka. Začal jste vyslýchat paní navrhovatelku, pakliže to příště chcete udělat, musíte se dovolit soudu. Omlouvám se. A já uznám za vhodné, zdali vám ten prostor dám či nikoli. Odpovězte v tuto chvíli na otázku, pane svědku. Otázka zněla, pokud dovolíte, ano, já ji zopakuji. Na co jste potřeboval o něch 100 000? Potřeboval jsem uhradit jisté nečekané výdaje. Nečekané výdaje. Tak já myslím, že je na čase, aby se paní navrhovatelka podívala pravdě do očí. Dobře, pokud
stále mlžíte, tak to řeknu za vás. Těch 100 tisíc jste potřeboval jako zálohu na kavárnu, kterou jste si sám chtěl otevřít. Co samozřejmě bez paní navrhovatelky. Co to za komedii? Je to pravda, Jirko? Je ptáček, zpěváček, co? Pan svědek vytušil, že se řítíte do problému a proto se rozhodl, že se sám nějakým způsobem pojistí. A pojistil se tady tímto způsobem, že se rozhodl sám na svou vlastní ruku podnikat. Je to tak? Já jsem se jenom chtěl postavit na vlastní nohy. Ano, vy jste se chtěl postavit na vlastní nohy, ovšem za cizí peníze. Tak. Prosím, to není všechno. Tato kavárna se nachází kousíček od kavárny paní navrhovatelky. To znamená, že paní navrhovatelka byla pro pana svědka konkurencí a konkurence je potřeba se co? Je potřeba se zbavit. A to třeba tak, že namluvíte majitelce kavárny zde paní navrhovatelce, že by bylo třeba dobré změnit dodavatele za někoho méně spolehlivého. A taky, že by bylo třeba dobré začít trošku experimentovat. Což na maloměstě skutečně na to nikdo není zvědavý. Kdy máte otvírat ten svůj podnik? Příští měsíc, pane gentlemane? Ano. No to snad ne, já jsem opravdu naivní jak Sněhurka. Ale já přeci nemůžu čekat na to, až skončí i pekárna, Kriste pane, já nechci skončit na dlažbě. Já jsem se jenom prostě zachoval podle momentální situace, to je vše, to by snad asi udělal každý, ne? Gentleman. Z vás obou blivno, opravdu teda. Kamarád, pěkný tak. Kamarád. Jani, to je úplně jiné. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky k panu svědkovi? Ne, děkuji. Dobře, děkuji. Pane svědku, v tuto chvíli je váš výslech u konce. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Petra Perného. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak pane odpůrce, je to můj kamarád, kolega a paní navrhovatelku znám vlastně z článku tady pane odpůrce. Tam se rozebírají intimní záležitosti. Co si o tom vše myslíte? Tak v první řadě si myslím, že paní navrhovatelka bude tady asi pěkná divoška, ale jinak si myslím, že to je celkem celý k smíchu. Tak. Vy si myslíte, že je to celkem k smíchu? Z jakého důvodu si to myslíte? Přece pro Boha nic nejde. Teď se tady rozbírají klasické běžné věci z běžného života. Pane svědku, myslíte to vážně, co říkáte? Já nepopírám, že máte právo na svůj vlastní názor, ale poukazovat na někoho, nebo tedy psát o intimním životě někoho konkrétního a v podstatě tak zvaně ho lehce zesměšňovat, to je v pořádku? Paní soudkyně, já se řídím jednou životní zásadou, že když nejde o život, tak jde vlastně pardon, nic nejde. Tak, pane odpůrce, postavte se. Ten potlesk, který jste právě učinil vás, vyšel na 5 000 korun. Máte další pořádkovou pokutu. Můžete se posadit. Pane svědku, vás upozorňuji na to, abyste se v následujícím výslechu vyhnul veškerým vulgaritám. No, pardon, bohužel se. Pane právní zástupce, navrhl jste předvolání svědka, můžete začít s výslechem. Děkuji. Pane svědku, jak dlouho můj mandant pro vás pracuje? 3 roky. Uh-huh. A jak se díváte na jeho, řekněme, kariérní postup? Tak myslím, že z průměrného pisálka se stal celkem oblíbený autor. Má jakoby celkem docela dost fanoušků po celé republice a dokáže psát jakoby s takovým vytříbeným způsobem a má takový smysl pro humor celkem. Uh-huh. Nebojíte se, že o tak skvělého autora přijdete, že vám ho někdo tak říkajíc zlanaří? Ne, nebo doufám, že ne. Snažím se ho poskytnout maximální servis. Uh-huh, uh-huh. Pane svědku, odráží se vývoj jeho popularity taky na jeho honorářích? No, myslím, že tady Luboš patří mezi jedni z nejlépe placených zaměstnanců. Proplácíme dokonce, jak to říct, studijní cesty. No, hlavně, abys měla ten bordel, že jo? Tak návštěva nevěstince, to byla tady Luboše vlastní iniciativa. Sám si to platil a jak je vidět, tak se to asi jo, ale z mýho, že jo, z mýho. Ale tentokrát už nedostaneš ode mě ani pětník a všechno mi vrátíš, všechno mi vrátíš. Honorář. Vy se na něj možná zlobíte, ale... Když bych to měla hnát zase ale... sem. Mně přijde, jako, že to byl celkem vyřehářský krok, jako já vůbec nevím, proč se na něj zlobíte. No, to rozhodně, to určitě.
Jakou konkrétní studijní cestu máte na mysli? No tak teď se uvažujeme o tom, že pošleme tady pana Radu na cestu do Bangkoku. No prosím tě, tak to si ale... Víme, proč, že? To si opatří nějaký afrodiziakum. Neměj péči. Už nejseš nejmladší, víš? Už nejseš nejmladší. Tak, skončili jste? Pardon. Pane odpůrce, chcete další pořádkovou pokutu? Hovořím s vámi. Stavte se, prosím. Ne, nechci, děkuju. Můžeme pokračovat bez vašich vtipných poznámek? Ano. Pokračujte. Děkuji, už nemám další otázky. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkovi? Ano, mám. Děkuji. Pane svědku, vy nejste jenom nadřízený pana odpůrce, vidíte? Tak, jak jsem říkal na začátku, jsme celkem kamarádi, občas zajdeme na skleničku vína. Myslím, že to utužuje dobré vztahy v zaměstnání. No to bezesporu, ale já měl na mysli ještě něco jiného. Vy jste docela nově také majitelem těch novin, do kterých pan odpůrce přispívá. Můžete to potvrdit? To je skvělá zpráva, Petře. Jak to, že o tom nevím? Tak zatím ještě nebyla příležitost se nějak o tom pobavit, ale ano. Jste majitelem těch novin, výborně. Tedy jako majiteli vám samozřejmě záleží na tom, aby se ten plátek co nejlépe prodával, vidíte? Tak ano. To je snad logický, ne? Ano, to ano. Takže je ve vašem vlastním zájmu, aby se v těch novinách objevovalo co nejvíc článků, takových těch kontroverzních, šokujících, bulvárních, zkrátka takových, které prodávají ideálně celý náklad, protože pak se dobře prodává i reklama a náklad roste. Tak, zisky rostou. Víte? Samozřejmě, když to řeknete takhle, tak ano. To nemusí vypadat moc dobře, ale teď si nebudu investovat do prodělečného biznesu. Výborně, ano, jsme přesně u toho. A teď tady máme jednoho velmi průměrného pisálka, který náhodou otevřel téma, které lidi zajímá a baví. Je otázkou, jak dlouho je ještě bude bavit tohleto téma, ale vy potřebujete, aby to bylo co nejdéle. Samozřejmě. Pokud se nepletu, ano. No a tak toho našeho do té doby nezajímavého autora podprůměrných článků ponoukáte, aby přitvrdil, aby zašel ve svých tématech ještě dál, co nejdál to jde, ano, aby si třeba zahrál s city své ženy. Teď mluvím o té situaci, kdy na ní se hrál komedii s tím, že jí je nevěrný. No on na to prostě skočil, jo. Ješitnost pana odpůrce prostě vyhrála. No a? Dostal jste ho tam, kde jste potřeboval. To je trestný? Ne. Samozřejmě, de jure je to zcela v pořádku, pane svědku. Ale z morálního hlediska je to přinejmenším smutné, víte? Protože ten člověk kvůli vašim ziskům a zejména kvůli svému egu zničil celkem fungující vztah, který fungoval léta. Počkejte, tak moment, jako já jsem si žádný ego na tom nepotřeboval tady prát. Teď tohle to byla domluva tady s Petrem. Petře, řekni, teď ty pouta, ta nevěra a tak dále, teď to bylo vlastně jako z té strany, teď jsme se na tom domluvili. Bavili jsme se o tom, jako nikdo tě to samozřejmě nenutil, ale ano, bavili jsme se o tom. Bavili jste se o tom. Paní předsedkyně, smím zareagovat na pana odpůrce? Prosím, můžete. Děkuji. Pane odpůrce, podle mínění pana svědka nejste ani zdaleka nejlepší, nebo takový, za jakého se považujete. Protože vy jste byl pouze jediný, kdo se rozhodl dělat to, co po vás pan svědek chtěl. Na rozdíl od vašich kolegů, protože já jsem s nima mluvil a oni všichni odmítli to, co po nich pan svědek chtěl. Jo? O tohle jde, pane odpůrce. Protože nikdo z vašich kolegů nechtěl ponižovat svou vlastní manželku. Vy jste byl jediný. Pan svědek vás prostě zneužil. Mimochodem, kolikrát jste byl na společné poradě s vašimi kolegy? No, tak kolikrát? Kolikrát? Pane odpůrce. Ano, já dělám občas po nocích, takže vlastně nepotřebuji na ty porady vlastně chodit. Nemusím účastnit těch porad, ano, protože jak řekl, on je pořád vlastně, protože v terénu je pořád vytížený, on pořád potřebuje pracovat, že jo? Podle toho je taky samozřejmě ohodnocený a ani tam nemohu být s námi. Ano, vy jste tam nebyl, pane odpůrce, jenomže podle názoru vašich kolegů i podle mého vlastního názoru jste tam nebyl pouze proto, že nikdo vaši práci nebere příliš vážně. Víte? Protože vy jste pouze hračkou v rukách svého šéfa. Ale to není pravda. Petr říkal, že jsem nejlepší pracovní, že mám výborný články, jako tak... Pane odpůrce, já jsem přesvědčený, že v téhle místnosti nikdo nepochybuje o tom, že vám to pan svědek říkal. Ale proč by vám měl říkat, že nejste skvělý? Proč by vám měl říkat, že mu vůbec nešlo o vás? Pane odpůrce, váš v úvozovkách přítel se zajímá pouze o svůj vlastní zisk. Tak já vám něco povím. I kdyby to takhle bylo, jak vy říkáte, víte co, aspoň jsem si to užil, ne? Výborně, pane odpůrce, takže vy jste si to užil. Stálo vám to za to? Vy jste měl funkční dlouholeté manželství, perfektní manželku, která se o vás starala a vy jste si mohl psát, co jste chtěl. Dokud jste nepřekročil určité hranice, stálo vám to za to, že teď o to přicházíte? No o tom ještě není rozhodnuto, že o to přicházím. Pane odpůrce,
Buďte si jist, že poté, co tady zaznělo, já jsem stoprocentně přesvědčený, že opravdu končíte. To je můj názor. Já se tady musím jako Luboše zastat. On prostě doopravdy dělal tu práci úplně ze vší vervou. Prostě chtěl udělat to nejlepší a podle mého názoru dělal to nejlepší. Já nevím, proč tady padá jako informace o tom nebo otázky o tom, že jsem ho nějak využíval nebo jsem ho chtěl nějakým způsobem do něčeho dotlačit. To není pravda. On samozřejmě jednal sám na nějaký popud, ale to je prostě biznis, je to práce a to živí postupně další a další lidi a samozřejmě jeho. Pane Světko, a říká vám něco slovo morálka? Tak samozřejmě. Skutečně? Ano. Nezlobte se, já ji nikde nenacházím ve vašich slovech. To je pěst názoru. Ovšem. Tak já vás přeruším, k tomu dodám pouze jedno jediné. I biznis má své etické hledisko. To samozřejmě chápu, ale to neuživí ani zaměstnance, kolegy, kamarády, ani mě. Dobře, v pořádku, pane právní zástupce, máte ještě nějaké doplňující otázky k panu odpůrci? Ani k panu odpůrci, ani k panu Světkovi. Děkuji. Dobře, děkuji. V tom případě můžete se posadit. Pane Světku, vy chcete ještě něco dodat, nebo už jste řekl všechno? Dobře, v tom případě je váš výslech u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemáme. A z vaší strany, pane právní zástupce? Ne, nemáme. Děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Nyní dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete přednést váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, myslím, že nad celou věcí není potřeba nějak zdlouhavě hloubat. Bylo zde, myslím, celkem jasně řečeno a prokázáno, že manžel navrhovatelky se choval minimálně neeticky a nečestně. Manželku svými články připravil nejen o určité společenské postavení, ale také o dobře prosperující podnik. I z těchto důvodů lze manželství považovat za nefunkční, trvale rozvrácené a mělo by být dle našeho názoru rozvedeno. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce odpůrce, předneste váš závěrečný návrh. Vážený soude, můj mandant stále považuje reakci navrhovatelky za nepřiměřenou a stále si myslí, že přes všechny problémy by mohlo manželství dostat ještě šanci. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte tedy na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji. Můžete se posadit. Pane odpůrce, postavte se. Vy i nadále s tímto návrhem nesouhlasíte? Samozřejmě nesouhlasím. Já doufám, že můžeme dál pokračovat v manželství. Děkuji, můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. Manželství Jany a Luboše Radových se rozvádí. V průběhu řízení soud ověřil, že vztahy mezi manželi jsou skutečně hluboce, trvale a nenapravitelně rozvráceny. Odpůrce neučinil nic proto, aby manželství zachránil. Naopak, navrhovatelka se mnohokrát pokoušela přesvědčit odpůrce, aby zanechal psaní o jejich interních rodinných záležitostech do místního časopisu. Ovšem, marně. Žádný z účastníků nemá právo na náhradu nákladů řízení. Soud skončil, můžete odejít. Nejsem z rozvodu nadšený, to ne. Ale na druhé straně mě zase bez Jany bylo docela dobře. Takže to určitě zvládnu. Jenom občas mě budou chybět peníze, ale to taky bude dobrý. Navrhovatelka odešla ze soudní síně se skloněnou hlavou. Přišla o manžela, o kamaráda a rozhodla se zavřít i pekárnu, svou poslední radost. Její ex-manžel pokračoval v psaní šokujících článků, které ale záhy ztratili šmrnc. Jakoby s rozvodem odešla i ta správná tvůrčí nálada. Stal se z něj opět průměrný pisálek průměrných článků. Ani Světkovi Jiřímu se příliš nedařilo. Na domáckou atmosféru původní kavárny s cukrárnou nikdy nedosáhl a po půl roce byl nucen podnik uzavřít.